Hradec Králové hostil historicky poprvé mistrovství České republiky družstev mladších žáků 2015 v šachu. Do východočeské metropole přijeli týmy mladých šachistů ze všech koutů Česka. Hraje tady 28 družstev a jsou to přeborníci jednotlivých krajů. 14 plus dalších 13 mužstev podle pořadí jednotlivých krajů na minulém mistrovství republiky, kde získávají nominační místo další. Organizace turnaje byla poměrně náročná a organizační tým na ní pracoval několik měsíců předem. Tak náročné to bylo, jsme na to tři hlavní organizátoři a dalších 10 spolupořadatelů a vlastně pracujeme na tom už v podstatě od září minulého roku, kdy jsme prostě se připravili, abychom vůbec ten turnaj získali a teď jsme se pravidelně scházeli každý týden a teď usilovně 14 dní v kuse na tom pracujeme, chodíme spát třeba o půl jedné a snažíme se, aby prostě ten první pokus tady u nás na naší škole Hradci Králové dopadl dobře. Klasická desková hra pro dva hráče láká nejen chlapce, ale i dívky. Baví mě to a k šachu mě přivedl můj bracha, protože začal hrát šachy a mě to začalo bavit, tak jsem začala chodit na kroužek a začala jsem to hrát. Máš nějaké už významné třeba úspěchy na svém kontě? Byla jsem druhá v České republice ve své kategorii. Mistrovství České republiky v šachu pořádal šachový oddíl Slavia Hradec Králové ve spolupráci se základní školou a mateřskou školou Josefa Gočára.